Jejího stylu se bude asi ještě chvilku dařit nás všechny ohromovat. Po vynikající řadě Bushcraft, ať už zavírací nebo pevný. To byl Puko, který ohromil designem, vlastně novou kombinací prvků v designu. Tak Megalodon zase ohromí použitím rychlořezky M390, kterou všichni slibovali a nikdy nikdo neviděl. Bych pravdu řekl, tak těch nožů, které jsme objednávali a měli být z této oceli, tak ve finále skoro žádný nakonec z té oceli nebyl. U Microtechů to chápu, tam to mají napsané, že negarantují, že ten nůž bude z té oceli, která je momentálně psaná. Ale třeba Rite slibovali jedny z prvních modelů, že budou sem 390 a nebyly. Teď už to samozřejmě napravili. V zásadě jsme tady měli akorát jeden OTF vystřelovák od Microtechu, který byl z téhle oceli. A pak už ani nepamatuju. A co je na té oceli tak zázračného? Přesně to, co po ní chceme. Velká nerezovost. To by spousta lidí ožililo. Ale pak je to velká odolnost proti opotřebení, proti oděru. To může trvat do prvního broušení, no, protože pak to může dojít k rozčarování, bude se to špatně brousit, ale s tím je třeba počítat. Já jsem se zkoušel začíst do toho fyzikálně chemického popisu. Pochopil jsem, že je tvořená velice malejma částicema ta ocel a ty mají ještě oblí hrany. Takže do sebe dobře zapadají a cokoliv je chce od sebe odtrhnout, tak sklouzne právě po těch oblejch hranách. Asi takovýhle laický výklad. Kalitelná je do 62 rockwellů, ale to si myslím, že je tak akorát. Vrátím se zpátky k tomu broušení. Kdo někdy zkoušel brousit ocel nad 60 rockwellů, tak mi dá za pravdu, že to není žádná legrace. Samozřejmě potom to ostří lépe drží. No ale k samotnému noži já jsem počítal, že je větší, ale podle popisu má 4,75. Já bych řekl, že je skoro pětipalcový. Možná jsem ho typoval i nad 5 palců. Poměrně dlouhá čepel s plochým výbrusem. Ona krásně zapadne až do konce. Takže ten nepoměr mezi dílkou čepele a rukojetí není tak velký. Příjemná rukojeť. Nezbytný framelock. Byla by škoda neudělat na titaniový rukojeti framelock. Nepodceněný čep opět. Velice pěkný a praktický nůž. Super EDCčko velký. Ta čepel nebude mít 12 cm, tak jak si přejou zákazníci snad nejčastěji. Čepel musí být delší než 12 cm. To má strašně málo zavíráků, takhle dlouhou čepel. Tohle stačí na ukrojení chleba. Sice ho budete krájet z obou stran, ale ukrojíte. I díky tomu výbrusu. Takže Rio Steel nemůžu než opět pochválit. Dělám to vlastně po týdnu, po půlku. Velký obdiv.